Dobrý den. Sešli jsme se tady k vytvoření tutoriálu ke kartě KIT, o které se dovíme, co to je, jak funguje, co je to za nástroj. A představí nám kartu KIT jako nástroj a zároveň projekt Signály, projektová manažerka Tereza Svačinová, kterou tady vítám a děkuji, že jsi, Terko, přišla. A budeme si povídat tedy o tom nástroji kartě KIT. Dostala se mi do ruky karta KIT a velmi mě zaujala a ráda bych teď zprostředkovala učitelům a všem vlastně, co to je, jak se s tím pracuje, jak to vznikalo, co to škole a ostatním může přinést. Můžu se ti tedy začít ptát, co to je karta KIT? Určitě, já moc děkuji za pozvání. Karta KIT je takový jasný, stručný nástroj k identifikaci ohroženého dítěte právě třeba na půdě školy nebo i v jiných místech, jako třeba v nízkoprahovém zařízení nebo v jiných službách. Vlastně měla by posloužit k tomu, aby každý měl jasná vodítka k identifikaci akutního nebo chronického ohrožení. Vlastně ohrožení života, bezpečí nebo zdraví dítěte. Popisuje jasné postupy, jak vlastně zajistit tu ochranu v nějakém, asi řekněme, v nejlepším zájmu toho dítěte a zároveň v souladu s právními předpisy a normami. Právě v případě toho akutního a chronického ohrožení. Dá se říct, že třeba v akutní ohrožení spíše třeba i učitelé samozřejmě poznají, ale jedná se nám také o to chronické ohrožení, které může mít v dlouhodobějším období také velké a silné dopady právě na celý život toho dítěte. Karta KIT může pomoci někomu, kdo si sám o pomoc říct neumí, nebo se bojí, nebo si třeba ani neuvědomuje, co se mu děje. Motivuje nás více preventivně pracovat s uživateli a také neustále mít na paměti, že naše okolí nás potřebuje. Takže je určitě důležité všímat se právě i toho chronického ohrožení, například právě, že dítko třeba dlouhodobě nemá pomůcky ve škole, usíná ve škole, že se prostě něco v rodině děje a je třeba nějakým způsobem to řešit a nezavírat před tím dlouhodobě oči, protože samozřejmě v první fázi to třeba nemusí být na nahlášení na OSPOD, ale může to být třeba na nějakou spolupráci se sociálně aktivizační službou nebo s nějakými dalšími službami, případně v rámci školy s metodikem prevence, se sociálním pedagogem, s psychologem, záleží s kým vlastně, kdo je v dané škole k dispozici. Ale abych se dostala možná úplně k začátku, tak... Já ještě tě zastavím teda. Teď si představím situaci, že jsem učitel, mám ve třídě dítě, které nenosí pomůcky, je hladové, viditelně usíná, přemýšlím, co s tím. Na OSPOD si vlastně asi ještě netroufám, protože co když je to něco jiného než to ohrožení a dostane se mi do ruky karta KIT, poskytne mi to tedy nějaké návody k těm dalším krokům, co mám dělat, na koho se obrátit, nebo v čem je pro mě ten přínos mít tu kartu KIT u sebe, mít ji ve škole? Ta karta KIT určitě má hlavně sjednotit ty znaky ohrožení. To znamená vlastně napříč těmi segmenty, právě proto na tom pracovala všechna čtyři důležité jako ministerstva, která vlastně... podporují, pomáhají těmto pracovníkům, takže vlastně ministerstvo školství, ministerstvo práce a sociálních věcí, ministerstvo vnitra, ministerstvo zdravotnictví. A vlastně cílem bylo hlavně sjednotit ty znaky, indikátory, aby každý vlastně poznal správně podle těch znaků, které jsou tam rozděleny do takových tří bloků, znaky, vlastně fyzické znaky špatného zacházení s dětmi, znaky projevující se v chování toho dítěte a znaky projevující se vlastně v rizikovém chování těch pečujících osob nebo osob, které může vlastně učitel také zpozorovat, že vlastně k tomu dítěti se nechovají správně nebo dobře. Kartu KIT bych doporučila proto, protože si myslím, že celkově to je ucelený materiál, který může pomoci. Jednak jsou tam metodiky, jednak je tam samotná karta, takže to jsou věci, které nemusíte potom hledat někde těžko na internetu a máte je okamžitě k dispozici.
Vlastně potom jsou tam popsané ty postupy a v závěru jsou kontakty s tím, že my jsme vlastně tu kartu pilotovali na Mostecku, takže vlastně jsme ještě dodělali takovou dvoustranu jakoby lokálních kontaktů, kde vlastně jsou popsané různé situace, jako třeba když se domnívám, že dítěti někdo ubližuje, když se domnívám, že se rodina nachází v tíživé finanční situaci, když je ohrožena ztrátou bydlení, když dítě vykazuje časté psychosomatické potíže. Vlastně je tam vypsaný seznam situací, který dávají dohromady vlastně odborníci přímo v terénu, takže z řad učitelů, ředitelů, sociálních pracovníků, z řad i policistů a zdravotníků, pediatrů, dalších vlastně profesí, které s námi na té kartě spolupracovaly i v terénu. A k tomu se tam přidaly lokální kontakty přímo toho místa, takže vlastně teď už každý vidí, na koho se může obrátit právě třeba na Mostecku v téhle konkrétní situaci. A my jsme právě pro další místa udělali vlastně otevřený PDF formulář, kde vlastně nejsou doplněny ty lokální kontakty, ale jsou tam vytipované ty situace, takže pak právě kdokoliv třeba z školního poradenského pracoviště nebo kdokoliv ze sociálních služeb, kdo by chtěl se toho třeba ujmout v dané oblasti, tak může klidně doplnit právě tyto kontakty pro ten daný region nebo pro tu danou oblast. Pak se dá to PDF uzamknout a vlastně můžou to potom používat klidně učitelé nebo další pracovníci z dané oblasti. Vlastně mám k tomu teď ještě dotaz. My mluvíme o kartě KIT, která tady je napsána pro školy a školská zařízení. Z toho, co říkáš, jsem pochopila, že je karta KIT i pro další segmenty, kterých se to dotýká. A pak se dostaneme teda k tomu vašemu projektu Signály, jak to bylo na Mostecku. Takhle vlastně já teda vysvětlím, možná na začátku byl Národní akční plán pro duševní zdraví na rok 2020-2030, kde právě ministerstva dostali tento úkol sjednotit indikátory ohrožení dítěte napříč segmenty a měli na tom začít společně spolupracovat. A právě protože tehda naše předsedkyně, bývalá předsedkyně ČOSIF Klára Šimáčková-Laurenčíková, také viděla velkou potřebu této změny, tak vlastně pomohla s koordinací celého tohoto vládního úkolu právě v rámci projektu Signály. A vlastně my jsme potom koordinovali celý ten vznik té karty, přivolali jsme k tomu další odborníky, konzultovali jsme s ministerstvem a vlastně dávali jsme to všechno dohromady společně. Takže k tomu vlastně sloužilo, nebo vzniklo to na popud toho Národního akčního plánu pro duševní zdraví. A vznikly karty pro segment Vznikly karty školství. Vlastně tím pádem pro segment školství, pro sociální segment, pro vlastně segment IZS a pro zdravotníky. My jako lékaři poznáme ohrožené dítě, co se týká fyzického násilí nebo psychického týrání, ale v čem karta KIT může pomoci mým kolegům je to, že naváží spolupráci například se sociální sférou, kdy mohou pomoci rodinám například při finančních potížích. I toto patří do naší práce. Karty se vlastně tolik neliší, nebo jako oni se liší prostě, já nevím, třeba v nějakým jako 1-2%, jako vlastně jsou téměř identické, ale třeba, abyste si jenom představili, tak třeba doktor samozřejmě může v nějaké situaci jednat jinak, nebo zdravotník, než třeba učitel, policista také právě třeba, když je z nějakého konkrétního už jako přímo pracoviště, také může třeba má nějaké jiné kompetence. Takže i proto, že vlastně každý ten profesionál má trochu jiné kompetence a možnosti v tom jednání, tak jsou tam takové nějaké jemné jako niance, rozdíly mezi těmi kartami, ale není to nějak zásadní. V těch metodikách potom jsou i třeba nějaké konkrétnější další změny nebo další úpravy pro každý ten segment. K metodikám se dostaneme. Já bych se ráda teda vrátila k projektu Signály, který vzniknul na Mostecku. Kdy vlastně vzniknul, co bylo jeho úkolem, protože si myslím, že to nebyla jenom karta KIT, že ten hlavní úkol byl jiný. Karta KIT vznikla jenom jako pomocný nástroj. Tak jestli můžeme k projektu Signály. Tak projekt Signály vlastně má takové dvě roviny. Právě v jedné části vznikala právě karta KIT a ta koordinace kolem toho vlastně pomoc právě v tvorbě tohohle nástroje se všemi ministerstvy, konzultace se všemi ministerstvy.
A v druhé části byla vlastně ta pilotáž té karty, neboli jako my jsme vlastně poukazovali i na to, aby byla efektivní tato podpora pro ohrožené děti, tak je potřeba také zajistit jako funkční mezioborovou spolupráci právě v té dané oblasti. Vybrali jsme si Mostecko, protože vlastně tam je samozřejmě to zatížení jako velké, že je tam 2000 dětí v domácnostech, které pobírají vlastně podporu na živobytí. A tak jsme si říkali, že vlastně pokud něco otestujeme vlastně právě v této oblasti nebo v tomto regionu, tak potom už bude třeba jednodušší to potom dále přesouvat nebo šířit po dalších částech republiky. Takže právě proto jsme si vybrali Mostecko a vlastně jsme se tam snažili o tu podporu efektivní mezioborové spolupráce. Vytvořili jsme tam jakousi mezioborovou regionální platformu, která čítala asi 25 členů, kde vlastně byl třeba například ředitel městské policie, zástupci OSPODu, zástupci charity, diakonie, pediatrička, šéfka, primářka dětského oddělení nemocnice, ředitelé škol, ředitelé mateřinek a prostě vlastně takový opravdu jako napříč těmi segmenty, zástupci napříč segmenty. A oni vlastně se s námi pravidelně scházeli, probírali jsme jako jejich potřeby, co je potřeba vlastně vylepšit, aby vlastně ta podpora ohroženým dětem byla funkční, co o sobě navzájem nevědí, co by od sebe navzájem potřebovali a tak dále. A oni nám také pomáhali právě dotvářet jako ty jednotlivé nástroje, právě třeba tady tu lokální část. Také oni třeba poukázali v rámci těch schůzek na to, že by bylo fajn udělat i kartu KIT pro děti a pro rodiče. To bylo třeba jako podnět právě z terénu, kdy potom jsme vytvořili jako situace lépe jako ilustrované přímo pro děti, jako děje se ti doma něco takového, nebo nachází se v nějaké z těchto situací, kontaktuj, nebo prostě i vlastně ty postupy pro ty děti konkrétně, co mohou dělat. Jsou to takové jako pěkné plakáty, které se mohou vyvěsit jako ve školách. Zároveň to mohou být jako menší letáčky, které můžou kdekoliv ležet. Teď samozřejmě také můžeme poskytnout. A vlastně pak vznikla i ta potřeba pro rodiče, takže jsme se nakonec vlastně vytipovali jsme i ty situaci s kontakty lokálními i tam pro rodiče. A ty letáčky vlastně teď mohou ležet v čekárnách na úřadu práce, v čekárnách u pediatra, ve školách, kde vlastně se děti rodiče přebírají, děti nebo ve školkách. Takže vlastně i tyhle dvě karty vznikly na popud právě terénu, takže my jsme moc rádi, že vlastně i zástupci škol a sociálních služeb a dalších profesí prostě vlastně s námi pomáhali tuto kartu dávat dohromady, že to nevzniklo vlastně jenom zhora, jako vzniká spoustu věcí, ale že to vlastně bylo tak trochu postupem jak zhora, tak zdola, že vlastně i ministerstva nám pomáhali to dávat dohromady, tak i vlastně z terénu lidi přímo nám to dávali pomáhat dohromady. Velkým přínosem v rámci projektu Signály byly materiály, které nám pomohly otevřít téma ohrožení dítěte při práci s uživateli. Díky kartě KID naše děti ví, že vždy je komu se svěřit, že každá situace se dá řešit a že kolem sebe mají spoustu lidí, kteří jsou připraveni jim pomoci v různých situacích. Hezky tady zaznívá, že vlastně jste obrazně se chytli všichni za ruce a vytvořili tu síť, aby žádné dítě nepropadlo tím systémem a každému se dostalo podpory. Asi důležitá věc, která tady zazněla, že tady vznikly i karty pro děti, i pro rodiče. Ty pro děti můžou tedy sloužit pro dítě samotné i třeba pro spolužáky, že když si všimne něčeho, kam se obrátit? Přesně tak, to byl i náš cíl, vlastně, aby vlastně i sourozenci nebo případně spolužáci nebo kdokoliv, kamarádi, kdokoliv by na to chtěl vlastně poukázat, takže tam má jako cesty, postupy, kontakty, kam přímo se může ozvat a na koho se může obrátit, aby vlastně ten daný toho daného kamaráda, aby mu mohl pomoci, takže právě proto vznikla tahle karta. K tomu jsme ještě udělali takový malý doprovodný metodický materiál Sledují signály,
který by mohl pomoci právě i třeba jako při třídnických hodinách, jako by taková primární prevence právě tohohle toho tématu, kde vlastně, bohužel tady dnes nemám vytištěný, ale kde vlastně jako vždycky příběh nějakého toho ohroženého dítěte, třeba co se konkrétně děje v rodině a tak dále. A pak je tam vždycky taková nějaká malá hra, třeba pro děti předškolního věku jsou tam, já nevím, taková ty jako bludiště, prostě pomoc Alence dostat se k paní učitelce, takže i to dítě jako potom si může zahrát jakoby nějakou hru konkrétní. Pak máme dvoje tyhle metodické materiály pro předškolní děti a pak pro děti 7 až 10 let. Takže vlastně tam jsou potom už nějaké složitější třeba ty úkoly, nějaké sčítání nebo přiřazování něčeho k něčemu. Ale vlastně je to takové, že takovou nenásilnou formou se vlastně otevře tohle téma té identifikace ohrožení, pomoci těm spolužákům, dětem, takže potom vlastně mohou i děti při té třídnické hodině navrhovat, co by prostě pro dané dítě udělali a zároveň ty děti, které se třeba v té situaci nachází, ale možná si ani neuvědomí, že je něčím zvláštní nebo jiná, protože prostě v tom žijou a berou to jako normální, tak vlastně si mohou uvědomit, že to mohou nějakým způsobem řešit, že je pořád nějaká cesta. Kartu KIT doporučí svým kolegům, především teda při poradenské práci, kdy si předáváme kontakty na odborníky, abychom je pak mohli předávat dál rodičům. A dále pracuji s kartou KIT při práci školního psychologa na střední škole. Z ní vycházím při sestavování jakéhosi návodu pro třídní učitele, aby dokázali identifikovat žáky, kteří by případně potřebovali pomoc pedagogů, psychologa nebo někoho dalšího. Takže vlastně podpora všímavosti a empatie vůči ostatním. Ty jsi říkala, že máte hry pro děti z mateřské školky a potom první stupeň. Pro druhý stupeň pravděpodobně žádné takové hry nejsou, ale karta KIT využitelná je určitě pro druhý stupeň i střední školu. Je to tak? Určitě. My vlastně teda původně cíl byl hlavně jako ta včasná identifikace ohrožených dětí, takže vlastně v nějakém tom věku 0 až 8 let, jakože čím dřív samozřejmě se na děti upozorní, na ohrožení toho dítěte upozorní, tak vlastně je to samozřejmě lepší, ale v rámci vlastně té pilotáže toho projektu i vlastně na Mostecku, potom, když jsme se bavili třeba i na středních školách, tak říkali, že kolikrát prostě až tam teprve se na to třeba upozorní, že to dítko, tomu dítku je potřeba pomoci, takže myslím si, že ten nástroj je použitelný určitě jak na základních školách, tak i na středních školách. A právě by mohl třeba pomoci jako k nastavení nějakého celého toho systému školního právě, jak jednat, jak nastavit ty postupy právě v případě toho, že identifikuje někdo ze sborovny právě ohrožené dítko a neví třeba přesně, jak dál jednat. V rámci projektu Signály my jsme také vlastně vyškolili několik jako facilitátorů tam v oblasti a začali jsme ve školách realizovat takzvaná případová setkání, která vlastně se nám velmi osvědčily jako dobrý preventivní nástroj právě, jak jsi se v úvodu ptala, co třeba dělat, když jenom vidíte, že dítko jako tím usíná v hodinách nebo je prostě třeba nenosí pomůcky nebo je vidět, že je mu potřeba nějakým způsobem pomoci, ale třeba to ještě není na nahlašování přímo ospodu, tak je právě ideální třeba právě tahle cesta toho nástroje přípravného setkání, svolat, domluvit se třeba s rodiči, pokud jsou teda svolní a svolat právě konkrétní služby, které by mohly pomoci v případě toho dítka. A prostě kolikrát se opravdu ukázalo na Mostecku, že dvouhodinové setkání vyřešilo spoustu věcí, nastavilo dobře ten plán spolupráce. A pak jsme se třeba sešli po půl roce na nějakém revizním setkání, ale vlastně bylo vidět, že ten případ se jednoznačně posunul k lepšímu. A že pokud se právě podchytí takhle včas, tak právě potom není potřeba už třeba přivolávat ten ospod. Ale jako ukázalo se, že vlastně ty případy, které se včas neidentifikují, včas neřeší právě třeba takovýmto přístupem, právě tím případným setkáním, tak v průběhu let se prostě stane samozřejmě to, že se ta situace v té rodině zhorší a nakonec se na ospod stejně nahlásí. Byly pro mě přínosné kazuistické semináře, protože jsme se tam sešli různí odborníci a jeden případ jsme posuzovali z různých hledisek, takže takhle si myslím, že by to pak mělo vypadat i při případových konferencích. Takže v globálu opravdu ty materiály, které máme, pro mě jsou velmi přínosné. To mi přijde jako příklad dobré praxe.
že vlastně se všichni odborníci seběhnou k dítěti, místo abychom dítě posílali k různým odborníkům, což pro mnohé rodiče může být velmi vysokoprahé a vlastně nedostupné. Za to vlastně děkuju, to se mi moc líbí. Zároveň teď mě napadá, když bych byla učitel, který slyší tyhle ty všechny věci a zaujme mě to, kam dál. Co dál můžu? Jsou webové stránky, kde bych to našla, kde bych mohla kartu KIDSy stáhnout? Existuje nějaká metodika, e-learning nebo cokoliv, co by mě instruovalo dál, abych se já provzdělala a mohla to šířit ve své škole, ve svém regionu? Tak vlastně kartu KID je možné stáhnout jak na stránkách ministerstva školství a dalších ministerstev, tak také na stránkách naší organizace, která se dříve jmenovala ČOSI, Česká odborná společnost pro inkluzivní vzdělávání. V současné době jsme přejmenováni na Society for All, Společnost pro všechny, zkráceně SOFA. Takže na stránkách naší organizace je také možné kartu KID stáhnout. Zároveň je samozřejmě možné se obrátit i na mě pro ty konkrétní další verze, o kterých jsem mluvila na začátku, třeba právě pro to otevřené PDF, kdyby někdo si chtěl doplnit přímo lokální kontakty. A ke kartě KID vznikly ještě další metodiky. Jedna metodika přímo té práce s tou kartou, metodika včasné identifikace a podpory ohroženého dítěte. Ta je vlastně také rozdělena na, pro jednotlivé segmenty, sektory, to znamená, že jsou vlastně 4 verze této metodiky. Pak vznikla jedna velmi detailní metodika pro mapování ohrožení a potřeb dítěte přímo pro školy a školská zařízení. Tam je vlastně detailněji i jako na vlastně vysvětleno na konkrétních škálách, to jednotlivé naplňování těch potřeb. Takže tam se právě můžete i lépe zorientovat právě ve škole, jak jednat a jak už právě třeba si říci, jo, tohle už je konkrétní ohrožení, tady už bych měl nějakým způsobem jednat, tady ještě třeba nemusím. Takže to si myslím, že je jako vhodná metodika pro školy. A poslední metodika, která vznikla, ale která ještě teďka v procesu, to je metodika mezioborové spolupráce, kde právě jsou popsány kompetence těch jednotlivých segmentů, jak si navzájem mohou pomoci. Je tam dobře popsáno právě to případové setkání, jak ho svolat, jaké by to mělo mít parametry, co je k tomu potřeba za dokumenty a další věci. A pak je tam ještě vzorová kazuistika, kde je právě popsaný přímo příběh toho konkrétního dítěte a kdo kdy do něj zasáhl a jak to pomohlo. Takže jenom takový jako vzorový příklad. A ještě tedy v tuto chvíli vzniká e-learning, který by vlastně právě k té včasné identifikaci ohroženého dítěte, který by měl být hotový na konci dubna a který bude zdarma a přístupný všem právě těmto profesím, které mohou přijít do kontaktu s ohroženými dětmi. A bude trvat 60 až 90 minut podle každého samozřejmě individuálně, jak mu to bude trvat tím celým projít. Ale vlastně tam část, která se věnuje té identifikaci, proč je vlastně potřeba ty děti identifikovat, že jsou studie, které vlastně poukazují, že těch dětí je velmi mnoho, třeba v konkrétní třídě, že kolik dětí prošlo negativními zážitky v dětství. To vlastně tato studie je taky ke stažení na našich stránkách, takzvaná ACE study. A zároveň se e-learning věnuje právě kartě KID, představení té karty, aby si všichni oskoušeli, prostě jestli by ty znaky poznali, jak by dál postupovali. A pak je tam vlastně celým tím e-learningem prostupuje příběh konkrétního dítěte a vlastně zásahu směrem k němu, kdo mohl jak jednat a kdyby třeba jednal dříve, co by se stalo a tak dále. Takže myslím si, že to je velmi pěkně zpracovaný materiál, ten e-learning, a doufáme, že si ho všichni projdete. Tady zaznělo, že e-learning bude na konci dubna, bude zdarma. Ty metodiky jsou zdarma ke stažení nebo doporučujete k tomu nějaké vzdělávání, semináře? Ty metodiky jsou zdarma ke stažení, stejně tak jako karta KID, ale ČOSI samozřejmě, nebo SOFA, pardon, nabízí také pro školení. Vlastně v současné chvíli děláme akreditaci právě 3-hodinového semináře, který by měl vlastně popisovat, jak včas identifikovat, seznámit ohrožené dítě, seznámit s kartou KID, s těmi metodikami. I vlastně tam vysvětlujeme různé postupy, přístupy, metody, třeba jak otevřít tato témata
s dětmi, protože uvědomujeme si, že pro učitele také není jednoduché jako se o těchto tématech třeba s dětmi bavit, takže tam vlastně ukážeme i různé techniky, přístupy, jak právě tato témata otevřít a jak komfortně s dětmi o tom mluvit. Dobrá, napadá tě ještě něco, co by si chtěla ke kartě KIT říct, vzkázat? No, já bych prostě jenom řekla, že nebojte se nikdo vlastně alespoň si zvědomovat ty znaky a zkoušet upozornit na to, že s dětmi není něco v pořádku, protože kolikrát můžete být jediný, kdo na to vlastně upozorní. A vlastně my máme teďka i v jiném projektu píry, jako lidi, kteří třeba měli tyhle ty konkrétní zážitky a sami zmiňovali, že by jim bývalo hodně pomohlo, kdyby třeba někdo ve škole nebo někde na to včas upozornil a jako vlastně podal jim tu pomocnou ruku. Takže nebojte se toho, protože kolikrát si právě učitel nebo i jiný pracovník řekne, ale dítko chodí k doktorovi, tak se toho všimne třeba pediatr a já to tady nebudu řešit. Ale je to, bohužel to tak není a v různých případech se poukázalo na to, že vlastně prostě třeba učitel byl jediný, kdo na to mohl poukázat. Takže jenom bych chtěla vzkázat všem, že nebojte se prostě na to upozorňovat a řešit konkrétní případy, že to pro to dítě může být vlastně jeho osudová změna na celý život. Děkuju moc. Tím jsme asi probrali veškeré věci, které se týkají karty KIT. Všechny odkazy, o kterých jsme tady mluvili, vložíme do tohoto našeho videa, aby vám byly k dispozici. Pokud vás to někoho zaujalo, určitě neváhejte přihlásit se na seminář od SOFA a vzdělávat se dál a pomáhat dětem. Děkujeme. Děkuji za pozvání.